Ahojky, já jsem Lindsay a u tohoto videjka to bude další informačka ohledně nového filmíku. Nebude tohle info nějak moc dlouhý, protože jsem nemocná, už to asi slyšíte z hlasu. No a prostě bude to mít tak minutu, 2, víc ne, prostě No a myslím si, že v tom novém filmíku určitě bude Bella, jakož jsem si ji objednala a přijde mi nějak tak kolem příštího týdne, jestli nám to ta paní pošle a prostě tak, takže a v tom novém filmíku tam bude určitě Tomás, Bella, ten Leo, Chantel, to jsem já. Potom tam bude Lucy, Daniel, máma, táta a ještě třeba někde možná, ale určitě tam budou tohle postavy. No a já asi myslím, že pro tyto informačky bude všecko. Mějte se krásně a ahoj.